Tak to, co tady řekl bývalý ministr Jan Chvojka za ČSSD, to jenom svědčí o maximální zoufalosti a křeči v ČSSD, protože tzv. Údajné tunelování hnutí Úsvit bylo již prošetřeno policií, a dokonce se státní zástupce odvolal, aby mě prošetřili znovu. A bylo to smeteno ze stolu, že Okamura se neobohatil ani o korunu. A vy to moc dobře víte. A znova tady recyklujete špinavou pomluvu z roku 2014. 5 let zpátky. Bylo to dávno vyvráceno, takže jsem rád a děkuju za to, za tu nahrávku na smeč, protože to běží v přímém přenosu v České televizi, abych znova a znova mohl tuto špinavou pomluvu politické konkurence vyvracet. A znova to bohužel nesvědčí o vašem dobrém obrázku, protože argumentujete něčím, co k něčemu nikdy nedošlo, bylo to prošetřeno hloubkově. A znova opakuji, a já se nechci na nikoho zbytečně tady útočit, ale znova opakuji, že na rozdíl od ČSSD, v hnutí SPD my nemáme mezi našimi politiky a poslanci ani jednoho obviněného člověka, ani jednoho stíhaného člověka. Nemáme dokonce ani jednoho odsouzeného člověka. Podívejte se na náš poslanecký klub, ale u vás to byli ministři a poslanci.